Začal jsem s renovací zahradního stolu. Už to mám obroušený. To tady je nějaký bordel, to vytahovat nebudu, to je jedno. A teď to potřebuji natřít lněnou fermeží. Kupuju to na Cesta dřeva. Včetně různých olejů, tungovej, hipsteru a tak dále, což je vlastně nějaká směs jejich s dřevním dechtem. Funguje to pěkně. Používám tady na to takový, nevím jak to nazvat, od Osma. Nevím, jestli to je vidět. Je to takový na suchý zip. Má to obrovskou výhodu v tom, že když to člověk natře, tak to nemusí stírat. Prostě to je jenom. Natře, šup. Jo, když se na to podívám, tak tam není žádný takový ten tekutý film, který se musí vždycky setřít, aby to tam nezůstalo, musí se to napustit to dřevo. Ale dobrý, teď mě možná nějaký profici asi uškrtí. Ale pro to moje domácí je to úplně supravý. To Osmo není zas tak levný, stojí to celkem dost kaček, ale koupíte si tady tuhle tu houbičku nebo podložku nebo co to je. Vypadá to, jak kdyby to bylo nějaký mop, ale prostě funguje to. Na každý olej zvlášť, já mám teď momentálně 3, mám na lněnou fermež, na tungový olej a na nějaký olej na domácí nábytek, že tungový olej do baráku moc není dobrý, je strašně aromatický, ale je to prostě paráda. Jo, natřu to. Jo, není tady žádný film prostě, že by tam teklo, jak když to natíráte štětcem nebo prostě válečkem, abyste museli stírat nějakou tkaninou nebo něčím. Úplně. Jo, paráda. Hlavně je ta úplně brutální výtěžnost, to fakt stačí trošku prostě a ten ta tkanina, ty vlákna to roznesou. Takže ta spotřeba není úplně nějaká šílená ohledně toho, když vezmete tím štětcem, tak to prostě musíte setřít, tak ten zbytek prostě jde vníveč. A tady to prostě zatře. Šup. A hotovo. Krásně vyleze dřevo. Struktura. Jestli to nandu, tak hodím odkaz do popisku tady na tuhle tu hračku. Říkám, není to nejlevnější, ale vyplatí se to z toho důvodu, že vlastně nemusíte kupovat štětce. A jenom koupíte tady ty houbičky, podložky, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Vlastně víc. Dáte to do zipsáčku. Já to mám takhle dokonce. Jsem si to popsal. Aby to nevyschlo, nevyprchalo. Někdo to prý pere. Nevím, jestli by se to dalo vyprát, ale já si jich koupím radši třeba kdyby 20 a na každou věc budu mít prostě jednu a vím, že to bude fungovat. O tomhle jsem se dozvěděl od truhláře, dřevaře. Má taky kanál, jmenuje se Zdeněk Mařas. Má tam celkem super videa, odkaz vám hodím taky do popisku. Je takový super borec, který tam má různý recenze. Fígle občas, který člověk potřebuje, aby zjistit, jak to funguje. Tak mu třeba zvedneme sledovanost, ale o to nejde. Jde o to, že prostě tam má fakt super nápady a dobrý věci. Tak se když tak na to klidně můžete mrknout. Nějak oleje, jak jsem říkal, Cesta dřeva. Odkaz vám hodím taky do popisku. Jsou to všecko přírodní oleje. Nevím, kde to dělají nebo kupují, je mi to celkem úplně jedno, jestli to vozí z Číny, kde jim to udělají, ale prostě funguje to, voní to krásně. Je to prostě paráda.